další pozdrav z Vyšlapku, bude to z místa u Oslavky, kde se to jmenuje Vlčí kopec. My Oslavku máme rádi, chodíme sem často, ale tady na tom místě jsme ještě nikdy nebyli a jsme zvědaví, kam dojdeme, protože je to tady docela divočina a čeká nás brod. Roky, to je prdle pesek, víš? No podívejme se. Můžeš. Hej pane, táži se zoufale, řekněte mi, kde tu leží na povodí brod. A vedu tam na druhou stranu skot. A šerifa mám v patách a tak bych to rád natáh. A řeka tu tak uhání, je. Řekněte mi, kde tu leží brod. A poznáte, že Jimmy není škod. Tenhle ten šerif je jak saň a používá hned zbraň a už mě skoro dohání. A jenom přechod přes řeku mě zachrání. A řekněte mi, kde tu leží brod. Zapalte pak na mém hrobě svíci. A jak je z toho vidno, ani z vám není stydno. A to mě hrůzu nahání. Řekněte mi, kde tu leží brod. A přišel by mě převelice vhod. Já totiž slyším koní cval a musím nutně dál. A krchovem to zavání. A jenom přechod přes řeku mě zachrání. Řekněte mi, kde tu leží brod. Díky vám, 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 ale na všechno je teď už pozdě. Díky vám. Bylo mě to. Hotovo. Už. To bylo hezký. Menoško, nechceš ty se pojet na bročka? Jak stojí vždycky s tím brou, že? Jo, dělá mrtvýho.